Lovosický zapsaný spolek Úsměv rovná se zdraví získal 9 tabletů, které bude podle potřeby půjčovat osamělým seniorům z Lovosic a okolí, aby zůstali v kontaktu se svými blízkými a mohli si podle potřeby vyřídit své záležitosti online z pohodlí a bezpečí domova. Tablety spolek získal díky projektu Senzační seniori, který zaštiťuje na 150 klubů a seniorských organizací napříč republikou. Tablety jsou tady díky spolupráci nadace Charty 77 a jeho projektu Senzační seniori s nadací Vodafone, která uspořádala zaměstnaneckou sbírku mezi zaměstnanci Vodafonu a ti vybrali víc než 300 tisíc korun na nákup tabletů, dat na internet a na školení od společnosti Moudrá sovička, která naučí seniory s těmi chytrými zařízeními pracovat. Přijdou nám ty lidi proškolit, takže když náhodou někdo nebude moci zúčastnit toho školení tady v klubovně, takže přijdou i za ním domů, což je opravdu, jak bych to řekla, velká služba. Ještě jednou děkujeme moc. Celkem bude mít svůj tablet a data na půl roku zdarma díky projektu 80 seniorů z celé republiky. Mohou tak zůstat soběstační i v této koronavirem zkoušené době. Dalším projektem Senzačních seniorů je štafetové plavání. Každoroční únorová akce nazvaná Přeplav svůj Lamanč se ovšem kvůli koronavirové epidemii z prostředí bazénu přesouvá na souš. Seniori napříč republikou a i tady v Lovosicích budou za měsíc únor chodit, budou sbírat nachozené kilometry a soutěžit, který z těch seniorských klubů nebo seniorských týmů z republiky ujde nejvíc kilometrů a udělá něco pro své zdraví.